Pane Sejkoro, co vás to napadlo, že to děláte tady nevím, toto? Už si to taky vyčítám. Proč, co to je? Proč jsem do toho vůbec chodil, že se nedržel hubu, že jsem to neobešel velkým obloukem, protože tohle, no? To už je nad moje síly. Ta... Ale vypadáte dobře. Jste plný síly, zdraví, elán, máš štěstí. Takže jsem v posledním tažení, to je taková ta skříva nebo slavičí píseň těsně před zhebnutím. Tak jako Fénix. Staneš z popela planu, a na novo. Ne, z planu, někdo mě uhasí a to bude ten začátek i konec. No a jak to začalo teda? Jako, ty jsi se nastěhoval a zjistil, že tady je planý kus země nevyužitý. Jo, a že jak nemám ten svůj pozemek, ty stovky hektarů, kde bych se chtěl realizovat, takže tady ten 1,5 hektaru bych mohl začít, že jo. Bylo to teda těžší s radnicí, než jsem doufal, ale... No a jak to probíhalo? Jak ten proces vypadal? No, úplně šíleně. Jo? Září 2013 jsem jí napsal e-mail, že bych se o to rád tady staral, pokud by jim nevadila výstavba ovocných stromů. No. Tak mě řekli, že to není v jejich... že to nemají péči, že to je magistrátu a že si vytupujou sami pozemek. Jo. Ten si vytupovali a pak si ho zamítli. Uh-huh. Na což jsem se trošku přinasral. Kontaktoval jsem magistrát, ten jsem dostal dva lidi z magistrátu, říkali, ale městská část to nemusí mít svěřený, aby se o to mohla starat, protože to je v jejich katastru. A když si požádají, tak na to dokonce dostanou od magistrátu peníze. Tak jsem se nasral po druhý, protože samozřejmě to, co mě říkala městská část, nebyla pravda. A nachomejtl jsem se k projektu Klišeňský Rokle, napsali jsme článek futuristický, chytl se toho místostarosta, takže to už byl únor. Máme březen a pořád to tady vypadá tak, jak to vypadá. Takže nakonec se to pohlo přes ty média, jo, myslíš? Nakonec média zabrali, tímto oficiálně děkuji organizaci Líšeň sobě, že donutila nečinnost činnosti a nějak jsme aspoň začali dneska. No a to jsem si nemyslela, že tady budu muset teďka hrabat v bordelu, no a vidíš to. To mám za to. Štěpáne, jeho močko, nepadej. Kdybys nebyla tak angažovaná, tak bys teď nebyla tak naštvaná. Chudáci lidi, hele. Děkuji za rozhovor. Co jsi způsobila. Za málo, těším se, až za 20 let tady budem oholi se potkávat a trhat ovoce naší práce. Oh, to ne.